Jsi zachyt nohama, ne ty vole. Já se zachytím nohama. Jo. Takhle. Neboj nic. Jaký... Ne. Co děláš? Foukám ti to přímo do ksichtu. Odjede. Je to pohodlné jako takhle. Já chci. Báte, takhle pojedeš dolů? Kurva, teda pohodu. Vůbec nevím, co dobře. Počkej. Pojď, protože mi fakt ta noha bolí. Já to nahrávám. Jo tak. Mají ti úsměv do kamery. Žádní paparazzi. A co jako když děláš, brote? Zaknul a vysím si. Vždycky si zrastil celou. Já celý život vždycky dám zavislet. Barte, řekni nám poslední slova. Co? Řekněte nám prosím vás poslední slova do kamery. Počkej, se podepřu. Hej, navštívili jsme pyramidy, potom jsme byli v Austrálii, teďka jsme byli u velkého stromu v pravěku, kde Marťa s nešťastnou náhodou přišel o nohu, byla mu nahrazena jakýmsi pahýlem, všechno je zdokumentované a na fotkách, no a teď se pomaličku vracíme domů a vysím si tu na noze, jak jste si mohli všimnout, natoč tu nohu, kurva, natoč tu nohu. Kterou? Levou? Já nevím, jestli levou nebo pravou. Tak to je jedno, tak to je všechno, díky, naschle. Naschle.